Remi Gila Ostrava poprvé. Dobre ty. A dolu, vole. A zľavo, to je baka. On nejebl, kurva. Dáš, je dá. Přesedej. Počkej, tamhle, do chvilku se na další to Taliana se si kurva uhodí. To je jedno, tak ať hodí. To je vlek, vole. No, ale já jsem to polož. No dobrý. Tak ví, to pojede lépe. Kurva! Ty vole, to se mi nedáš. Kde to mázal, vole? Dělej, jeď už se na to. To je jedno, to protlačeno. To je debil. Tak se jezdí, co to je? Co svůj čas? Nahoru, vole. Je to jenom zoom. Pojď, dělej! Co čas, vole? Čurák. Jo! Pojď. Yeah. Počkej, dráhu, jo? Kde jsi? To je vidět proti slunku. Oh! No. Pičo, jebu, rád! Pičo, to jsou hovada. Repelent, vole. Pičo, ty to děláš lyžou. Kožové signály, vole! Pojď do toho. No jo, Já tě natočím ze zadu. já si to nechci. Jak to pochlustáme. Huj! To je hajzlo, si zebral vodárnu a sedíš si tam. To jde přiblížit, sakra. Je zapalovat. No, piče, ještě že nejebl, vole. No, tak ten už jebl. Je to OK, vole! Jen na to, pojď asi na piču! Koušu, nevrvni! Mám, pojď! Jedu, jedu! Ještě raz! To si... Mám daleko, vole! Pojď to Ty mi praská. Jede furt? Bacha, vole! Pokud číslo 2, vole. Ať, já mu dělám, neď. To vymáže to video? Víš, co to jsou běžky, vole? To je na klasiku, to musíš nahoru. Počkej, tu máš druhou, vole. Kde jsi ztratil tu lyžu? To dáš, pojď, jsi první, ještě to dáš, pojď. Už jsi skoro v cílu, vole, tam je cíl.
Máme cíl, pojď vole! Jeď! Pojďme honem, tempo! Tempo, ano, je to cíl! A Česká republika je mistry světa, vole!